Myslíš, že ti to projde? Vážně jsi myslel, že si toho nevšimnu? Ale ne. Hele, kámo, mě to vážně nebere, chápeš? Japonsko mě k tomu donutilo. Já ne, to Japonsko, přísahám. Počkat, co? Co? Myslíš, že nevím, co provádíš? Kradeš lidem informace přes telefony. Jo, tohle, jo. Přesně. Zakážu v mojí zemi telefony Huawei. Počkej, co? To nemůžeš. To můžu, šmejde zlodějská. Přesně tohle můžu. Odteď budu spolupracovat jen se společnostmi, které data nekradou. Jako je Google. Že jo, Google? Že jo? Jo, to je pravda.